dalšího je dneska zpíváme, kdo je Sign Head, mistářina. Nebo to, doufám, že prosíš, je to si, jo, tančíš. Hej, jestli si mám. Zas. Co je Siren Head? Jedná se o městskou legendu, která je známá díky svému podivnému zevření. Je to 40 stop vysoký, vychrtlý humanoid se dvěma sirénami na místo hlavy. Jeho kůže vypadá jako spalené maso. A stejně tak je taky v blízkém okolí cítit. No, jestli ho slyšíte, dobře. Dále bylo zjištěno, že dokáže emitovat zvuk sirény, varující před různými možnými nebezpečími. Tato postava je v každém případě nebezpečná a nepřátelská. Své obětě láká na podobením hlasu její blízkých. Většinou jeho obětí hoří ztracení turisté a dokonce i malé děti. Nejčastěji se pohybuje blízko městských periférií a zalesněných oblastí. Nejčastěji loví tak, že začne přehrávat zvuky člověka, který volá o pomoc. Oběť se pak za nimi vydá do lesů nebo po lesí a je chycena. Siren Head svoji postavu umí velmi dobře splynout se stromy. Jeho oběť si ho tam ani nevšimne, zatímco on provede svůj smrtelný útok. Poté jeho sirény přehrávají řev jeho oběti. Podle všeho také může přivodit náhlou smrt nebo koma. Dalším velmi známým způsobem útoku je vydávání velice hlasitých zvuků. Armáda vymalených vysloucených vojáků do teritoria Siren Head. Ten krátce po příchodu vydal vysoký zvonící zvuk neuvěřitelné hlasitosti. Část vojáků vyvázla pouze se ztrátou sluchu, ale přibližně polovina takové štěstí už neměla a expedici vůbec nepřežila. Jejich hlavy pod náporem tónu v podstatě explodovaly. Zbývající vojáci se pokusili o útěk, ovšem jeden byl chycen dlouhýma rukama a hned na to roztrhán na kousky. Celkově bylo oznámeno 14 úmrtí v průběhu celé mise, ale je skoro jisté, že obětí je mnohem víc. Toto určitě fenomenální postavu, která se momentálně šíří internetem, vytvořil umělec Trevor Henderson, který je známý právě tím, že vymýšlí různé bizarní bytosti, které se potom šíří na internetu. Je to v podstatě něco jako Slenderman. A stejně jako Slenderman, tak i Siren Head se momentálně profiluje do plno videové. Siren Head byl dokonce navržen na místo nadace SCP, ale počas se byl nadací odstraněn a uvedli, že Siren Head není SCP. Jakýkoliv zdroj naznačující, že to tak je, tak je nepravdivý. To proto, že Trevor Henderson uvedl, že si přeje zachovat Siren Head jako svoji vlastní samostatnou práci. Na to. Ok, ok. Siren Head. Dokonce v lečkách. Ano, co jsou super tady. Je to.
Já vím, že ty už teďka dělám častější, než stream, co se moc omlouvám, ale stream by jsem teďka nestihl. Ano, by jsem to stihl, ale zase by jsem neměl čas, jo. Ej, ej, to kašle. To vás. A já si kdy bych budu zase streamovat až sobotu. Nebo pátek, pátek to bude asi. Vím na pátek. Takže jo. Jo, že jste se to užili, doufám, že jste se ani nebáli, že se nedá. No, každý už to ví, každý už to zná. Takže uvidíme něco, že s tím. Čus. Tomorrow is...